Děkujeme těm, co tleskají. Anička měla včera svátek, přátelé! K svátku by si přála, aby se jednou vrátili Hentai Corporation tady do začet. A k tomu vám žehnej kanční ležák, který můžete zakoupit tady v našem stánku. Z nežízeň udělá kanční ležák 12. Já ty to určitě oceníš. Ale za to mě zavřou, počkej. Cílek? To byla původně pro Aničku. A já mám ještě jeden. Já mám ještě jeden kanční ležák a ten je opravdu pro Aničku. Tak všechno nejlepší, Aničko. A nyní mohli bychom jí věnovat i nějakou píseň. My jsme mohli věnovat právě Aničce k svátku písničku, která se nemůže věnovat jinak než Anička!
kouzelního prince. Ona, víte, Anička, má za sebou pohnutou minulost.